Jdem na to. Větší rychlost, ne? Ty pičo. Dneska jsem chtěl udělat nějaký speciální úvod a nic lepšího mě nenapadlo než tohle. Oh yeah. Ještě jsem v té vodě nebyl, takže asi zmrznu. Ahoj dámy a pánové. A já vás zdravím dneska u dnešního videa. Tady Martin Mašek. Jak se dneska máte? Já doufám, že je nejlíp. Zůstaňte u dnešního videa, protože dneska to bude největší bomba. Jdu si zaplavat a jdem na pořádný adrenalin do lesa, takže se na to připravte. Jdem na to. A dneska to nebude klasický BMX kolo, dneska si vezmu horský kolo. Nekecám. Tohle ne, tohle elektrický kolo. Myslím, tohle kolo. Nadupaný horský. Radit dneska si prostě pojedeme zajezdit downhill na padák. Tady k nám do Příbramy máme tam takovou trať. Byl jsem tam naposled tak před 4 rokama, když jsem byl tak v 9. třídě asi. Takže já jsem na to dost zvědavej. Takže jdu se obrnit, jdu se oblíknout, jdu si vzít helmu. Ještě si jedu půjčit postroj na GoPro, jdem radit. Wow, tak jo, jsem ready. Vůbec nevím, co si mám vzít sebou. Mám kolo, to ještě teda musím to pouknout, protože trošku měkký, jak jsem na tom dlouho nejezdil. Doufám, že pláště budu držet. Mám jenom tlustý fusekle, boty, helmu na BMXo. Jestli se vám video bude líbit, tak nezapomeňte dát like na tohle video. Jestli tady třeba bude přes 400 lajků, tak natočím další video takhle z downhillu. Je to úplně něco jiného, takže jsem na to docela natěšený. Já si jedu teda pro ten držák na GoPro, aby byla jakoby lepší, abyste líp viděli to, co je přede mnou. Dáme si pár záběrů s helem, z hrudi a uvidíme, takže jdeme na to downhill. Jo, jdeme na to. První mise je za náma, já už jsem se trošku spotil. Jdem sjíždět ty kopce. Tak jo, zrovna jsem dostal tady od Dominika půjčený držák na hruď. Tak tady na ně máte Instagram, tak. Jo, já si myslím, že to půjde. To je hezký. To je pohoda, klid, vese. Všechno tady musíte jít po svých, nejsou tady žádný lanovky nebo tak, jo. Jsem tady vedle padáku, kde vlastně je bývalej areál, kde se lyžovalo, jezdil na snowboardu a vlastně tady jako my měli umělej sníh tady. Tady máte takovou uličku a prostě vylez, vyšlápnout a jsou tady 3 dráhy, mám takový pocit. A my si projedeme všechny asi podle toho, jak budu mrtvej a podle toho, jestli se tady třeba někde nezabiju. Tak tamhle je asi největší drop, co tady vůbec je, z takový skály. Obrovská klopka. Tamhle zase nějaká klopinka, že to tam berete. Takhle na začátek ujišťuju, že já to jumpovat nebudu nějak. Je skoro nic, ale tady je hezký strom. To taky má 2 kola, ale chová se to úplně jinak. A nemám hlavně tak třeba dobrý brzdy, že kdybych prostě to připálil, jen tak tady prostě nezabrzdím. Není to prostě kolo za 50 tisíc. Představte si, že takhle hezky stojíte na kole někde. Na plácku, jo. Oh, že si takhle jedete a je už shit motherfucker. Jo, tak tohle byl jakoby největší drop tady, nebo furt asi je, jestli to někdo skáče, a tamhle byla jakoby skála někde, ale nebo kde byla, ne, tamhle je skála, ale tohle my skákat nebudem. Dejte tady 10 000 lajků a dojedu to skočit.
Tak teďkon nevím, jestli to tam budu dávat, ale 10 000 lajků je fakt dost, takže jo, dejte tam 10 000 lajků a skočím to. Tam je další lajna, to se jede tamhle studii asi a tamhle, ale to taky neskočím. Neskočím tady vůbec nic, jo, já se tady budu vozit hezky po dvou kolech, tak jak to mám rád, ok? Shit, kudy to jdu? Nejsem jako úplně jako zeměpisec, ale myslím si, že tohle asi není správná cesta. Asi to beru s kratkou, která je tisíckrát delší. Jsem na vrcholku hory, jsem na Mount Everest a jedeme dolů. Můžete jít tam, nebo tam, ale tamhle. Teď jsem to vyšel a tam se nedá jest, takže to bude muset jít tuhle stranou. Dámy a pánové, já doufám, že kolo mám v pohodě. Že všechno mám utažený tak, jak má být utažený, mám to nafouklý. Pedály, jestli to vidíte, půl na půl. Tak jdeme na to. První kolo nepojedu rychle, jo, abyste si nemysleli, že tady budu závodit. Hej, moraj, tady to neznám. Oh shit, teď jsem si přehodil na malý. Vole. Co to tam mordě tohle? Tak, borci tohle, to není pro mě. Ale jedeme dál. Keep going, skočit, skočit. Oh shit, man, fuck. Teď kdyby mi to třeba přestalo brzdit, tak má umřít. Kudy jdeš, Martina, prosím tě? Jsme tady kolem stromu chytře. Tohle by se asi mělo skočit, bych řekl. Nevadí, jdeme dál. Tady jsem ani nebyl, tady jsem si to ani neprošel. Dobrá chlupka. Dobrá chlupka. Yes. Dávej, Martine, pojď, pojď, dávej. Jseš první, ježiš, ostružený, já u moje nohy. Jo, tady jsem to měl skočit. Ty vole, kam, to jsou zabijárny. Tady jsem to měl si taky skočit, tak si dej aspoň klopku. Yes. No. No. Závěrečnej skok dolů, který chákat nebudu, protože bych to pak zase musel jít nahoru. Takže jsem to sjel dolů zase za minutu. Zdolaná první trať, nebo jakoby první stezka, ale víc si tady asi nebude. Jdu se podívat ještě tam dozadu, jestli tam něco nebude. Vyjdu si to ještě jednou a uvidíme vlastně, jestli tam něco ještě vede, protože tady fakt byly třeba tři ty cestičky, jakoby, kterýma jste mohli jet, který jste měli na výběr. A jak jste mohli vidět, tam to bylo úplně celý zmordovaný. Teď jsem se podíval na záznam, když jsem jel dolů. Asi dám název, jakoby jezdím downhill nebo něco takového. Ale s downhillem se to nedá srovnat, jo. Downhillisti, ty vole, se šupou prostě 20 km za hodinu, 30 klidně. A já 5 km za hodinu. Brzdy se mi škvaří a tak, ale jakoby musíte mít moje pochopení, jo, protože se to nese třeba 4 roky a i předtím jsem jezdil úplně stejně, jo. Však je to zdemolovaný, tak je to naprd. Ale teďkon jsem tady na jednom spotu, na jednom skoku, tady jakoby, že pojedu o támhle stuť a skočím to o tady tuť, takhle táme dolů. Brzdy, jakoby brzná dráha nic moc, ale já si myslím, že bych to mohl skočit, je to asi takový nejmenší skok, ještě tamhle malý skok, ale tam bych skákal jakoby na rovinu, tak se jdem hecnout prostě do tohle z toho, no. A prostě a... Full send! Dejte odběr kanálu Martin Mašek. Kam vůbec nevím, jakou na to mám třeba rychlost. Jdeme na to. Větší rychlost, ne? Pičo! První jump, docela mě to baví, takže možná bude i druhý díl. Co downhilláři, napište mi dolů komentářů, kdybyste chtěli další díl. Jdeme teda na poslední lajničku a to se musíme rozjet asi od tady tuď, protože tamhle, když jsem to vycházel, tak to bylo šílený.
opatrně, ať nám slouží zdravíčko. Hej! Oh, ty jsi si skočil? Ty vole. Hej, tak tohle to asi není jako... Pro začátečníky lajnička. Jdem dál, jdem dál, jdem dál. Vůbec nevím, kudy jedu. Je to za jump. O, oh, ty vole. Profík enduro. Na jen to. Je to tam. U auta teda, tím pádem konec tohle z toho videa. Já doufám, že se vám tohle z toho video líbilo, protože mě to bavilo hodně. Doufám, že i vás. Můžete nechat like, odběr a napište mi dolů do komentářů, jestli se ze mě má stát downhillák. Ne, jestli chcete další díl, napište to dolů do komentářů, nějak se tam vyjadřete, já to vždycky pochopím. Dávám srdíčka na všechny pozitivní komentáře, protože si toho fakt vážím. Takže díky moc, že tu jste se mnou. A první díl z downhillu je za náma, mějte se fanfárově, dělat, co vás baví, můžete mě followovat na Instagramu, tady máte moje jméno, dejte like, odběr a těším se na vás u dalšího videa. Takže díky kolo, že si mě v tom nenechalo, že si mě podrželo, potím se úplně tohle z toho. Co v pohodě, downhill je celkem náročný. A easy work, mějte se fanfárově, dámy a pane, ahoj.